Je polovina září a v některých zahradách by to mohlo vypadat, že už končí léto a s ním, že končí i kvetení. Ale u nás v žádném případě. Já jsem Milan Havlis, vítám vás u mě na zahradě a tentokrát bych vám chtěl ukázat, které květiny se dají sázet tak, aby kvetly na konci léta anebo na podzim. A protože tyhle jsou velké, mám tu pomocníka. Dneska budeme i měřit, protože na velikosti záleží. Tato rostlina se jmenuje ibišek bahení, anebo hybridní ibišek bahení. Na rozdíl od svého dřevitého příbuzného, ibišku syrského, toto je bylina, je to trvalka. Je to rostlina, která podle odrůdy každý rok vyroste do 1 až do 2 metrů. Na zimu ten stonek uschne, na jaře ho ostříháme a znova vyroste do, já tomu říkám, falešného keře, protože když se na něj podíváte, on vypadá téměř jako keř. Něco málo k jejich historii. Zabývá se jejich šlechtěním, anebo zabýval se jejich šlechtěním jako první člověk Robert Darby ze Spojených států amerických. Po něm následovali bratři Flemingové. No a ani Evropa nezůstala pozadu, když před přibližně 10 lety se začal jejich šlechtěním zabývat Francouz Alain Tan. Ta francouzská ibišková série se jmenuje Karusel a právě tahle odrůda k ní patří. Jmenuje se Giant Red, anebo anglicky Giant Red, protože má obrovské rudé květy a temně vínové listy, jako všechny odrůdy z této série. Základní druh ibišku baheního, Hibiscus moschetos, má mrazozdornost přibližně minus 25 stupňů, záleží na odrůdě, a poznáte ho podle vejčitých až srčitých listů, které nejsou vykrajované. A zrovna tahle odrůda má květy o rozpětí přes 20 cm. Je pravda, že ten ibišek bahení, ten základní druh, má listy jenom srčité anebo vejčité, ale některé odrůdy umí i takhle krásně vybarvené stonky do růžové nebo slabě purpurové barvy. A když už se podíváme na ty další, na křížence, tak tady už uvidíme listy vykrajované, jako má například tahle odrůda. A tady už vidíme, že mezi rodiči těchto druhů byl ibišek šarlatový a dokonce i jeden druh s velmi zajímavým názvem ibišek vojenský, Hibiscus militaris. Bahení ibišek už podle svého jména vybízí každého pěstitele, aby je dal do většího vlhka. Ale nemusí mít vyloženě bahno, přestože z těch bahnitých částí v přírodě pochází. Já jsem dlouho nevěděl, co dělat s tímhle záhonem, který jsem bohužel až po několika letech, kdy tady byla krásná beruňka, zjistil, že byl podmáčený. Tak jsem sem nakonec dal tyhle krásné bahenní ibišky a sami vidíte, jak se jim daří. Jenom taková maličkost. Když si pořídíte odrůdu, na které je napsáno, že umí vyrůst jenom metr a dáte ji do vyloženě bahnitých podmínek, tak čekejte klidně 1,5 metru. Základní druh ibišku baheního, tedy ten nekřížený, zvládá zimy v rozmezí minus 23 až minus 25 stupňů, ale ty křížené hybridní odrůdy, které poznáte podle vykrajovaných a nebo tmavých listů, ty jsou velice mrazozdorné, ty zvládnou až minus 34 stupňů a dokonce přežijí přes zimu i v květináči, takže se hodí snad do všech oblastí naší republiky. Můj historicky úplně první kousek, který se mi podařilo do mojí zahrady sehnat, se jmenuje Mauvelous. Je to taková slovní hříčka, která kombinuje slova marvelous, jako báječný, a mauve, což je něco mezi lila a světle fialový. A tahle odrůda, když se podíváme na velikost květů, už na první pohled je vidět, že je mezi nimi téměř králem, protože má 26 cm v průměru. A pamatuju si, když jsem chodili na návštěvu malé děti, tak jsme jim ty květy dávali na hlavu jako čepičky. A krásně jim seděli. Jejich kořeny jsou dužnaté. Dobře si poradí s dočasným nedostatkem vody, protože, jak vidíte, mají tady dobrou zásobárnu té vody, ale trvalé sucho by jim nedělalo dobře. A protože poslední zimy jsou poměrně suché, je dobré tady toho krasavce před zimou a možná jednou, dvakrát za zimu ještě trochu zalít. Bahenních ibišků je dnes na trhu už poměrně velké množství. My sami jich prodáváme 15, možná 17 odrůd. A jsme rádi, že i nám se povedla jedna krásná selekce,
kterou jsme na počest těch úplně prvních z 50. let minulého století nazvali Baltimore Star. Má sytě rudé květy, hluboce vykrojovaný list, tmavě zelený, s vínovým přelivem. Kam dát ibišky v zahradě? No všude tam, kde si užíváte právě jejich kvetoucí dobu, konec léta. Mohou být u bazénu, kde si užíváte léto, mohou být klidně i před domem, malé předzahrádce, nebo v trvalkové zahrádce, na kterou se díváte třeba z kuchyňských oken, i v době, kdy už vás to ven moc nezve, ale stále ještě se chcete dívat na něco krásného. Já vám přeju dobrou ruku při výběru, abyste si vybrali ten nejhezčí, který se do vaší zahrady hodí, a budeme rádi, když nám pošlete třeba fotku. Mějte se krásně.